krásný dobrý den, překrásné dopoledne, zdraví vás Suene a vítám vás u dopoledního vysílání. Dnešní téma jsem zaměřil tentokrát zase do Egypta, abych vám představil jednu ze zajímavých postav této zvláštní historie egyptského prostředí, prostoru dávné, dávných věků našich předků, a někoho, kdo, řekněme, i z pohledu současných egyptologů vybojuje takzvaně z řady. A je prostě něčím zvláštní. A já vám mohu chci právě proto představit. Je určitě celá řada egyptských faraonů, kteří se nějakým způsobem zasadili o, zasadili o historii, do historie, nebo řekněme, nějakým způsobem ji ovlivnili. Ale Achnaton je prostě výjimka nade všechny. Posuďte sami. Dnešní teda má je Achnaton mimozemšťan jako egyptský faraon nebo faraon. Ten příběh tak, jak ho vnímají samozřejmě oficiální struktury, jak jej vnímají egyptologové, tak to, co byste se dočetli na Wikipedii, tak je, že Achnaton alias neferchere prue by měl být celé jeho jméno. Původním jménem se měl jmenovat Amenhotep IV., což bylo jméno, které by využíval zimně ještě předtím, než se stal faraonem. A podle výkladu egyptologů byl panovníkem 18. dynastie ve starověkém Egyptě v období tzv. Nové říše. Jeho manželkou byla proslula královna Nefertity a měli vládnout v letech 1359 až 1342 nebo 1352 a 1336. Jinými slovy, nevíme, z doposud dnes zcela jasných důvodů provedl radikální primární náboženskou reformu, která ovšem ve svých důsledcích zasáhla všechny oblasti života země od zahraniční politiky až po umění, ba dokonce i samotný egyptský jazyk. To, co vlastně je na něm zvláštní, jsou přesně tohle momenty, jakože dělal věci, které jako v té době byly naprosto radikální, odlišný, nezvyklý, vybučující z řady a pro spoustu, řekněme, i odborné veřejnosti, jako je nepochopitelnou existencí v té jako poslobnosti panovníků v tehdejší doby. Současně je jako úplně není jasný, jak je to s tou rodovou linií. A teď už samozřejmě zabíhám do takových věcí, jako že to už není úplně otázka nějaký doktríny, toho, jak to vnímají historici, ale spíš jako jaký informace k nám prosakují. Změna náboženského paradigmatu, jo, ale ukážu vám nějaké aspekty, které s tím souvisejí, že to nešlo jenom o nějaké, jako že by si řekl, tak nebudeme věřit v tohohle boha a budeme věřit v jinýho. A jeden zásadní moment, když jeho vláda skončila po nějakém období, vše, co on nastavil, jako řekněme, zavedl, zejména v oblasti náboženství a zejména v oblasti, jako řekněme, nějakých politických rozhodnutí, tak bylo uvedeno takzvaně do původního stavu. Aspoň z podstatné části a jeho jméno bylo vymazáno z historie. Měl údajně, jeho tělo bylo nalezeno v hrobě v, v údolí králů, v hrobě číslo KV 55, a mělo by to být jeho tělo. Je to... Mělo být, protože osobně mám názor na to, ten že egyptologové by někdy rádi, aby to tak bylo. A to tím myslím nejenom v otázkách toho, jestli to je achnaton nebo něco jiného, ale prostě historici občas rádi chtějí, aby věci byly tak, jak oni si představují, bez ohledu na to, jak se tak skutečně staly. Pojďme, ale si ho přiblížit víc jako v obrazech a detailech. Pokud teda přistoupíme na to, že to jeho tělo bylo skutečně nalezeno v tom hrobě KV55, tak kostatní pozůstatky samozřejmě prošly nějakou forenovězdní analýzou. Tady si je CT scan jeho hlavy, jeho lebky. A první věc, kterou asi vás zaujme, že ta lebka je protáhlá, a něco takového už jako známe z historie. Z, jsou tady lepky z, Parakos, z Parakasu, což je spíš Severní Amerika. Nicméně i protáhlé lepky se vyskytovaly právě ve, ve Starém Egyptě, zejména u faraonů. A na to nebyl výjimkou. No spíše byl, řekněme, ten první, kdo to jako se to snažil veřejně přiznat. To je asi to, čím je výjimečný od těch ostatních, že on se tím netajil a velmi jako vehementně to dával na jevo, že je jediný. Odhadované stáří podle těch ostatních pozůstatků je, že zemřel zhruba v 60 letech, hm? že měl skoliozu, že protože tam jsou nějaký pokroucený obradle a oficiálně samozřejmě řekli deformace lepky. Uh, historici obecně, jako pokud se týče o deformace lepky nebo vůbec protáhlý lepky, tak to řeši, uh, takže jako se nezajímají o nějak moc o anatomii a o to, jak moc jako ta lepka je jiná. Prostě řeknou, no to je udělané tak, že mu tu lepku obvázali a aby jako zdůraznili jakousi jinakost, božskost. Uh, problém mezi jako že, lepkama, které jsou skutečně protažený a který jsou, řekněme, cíleně zdeformovaný, uměle zdeformovaný. To znamená, dá se to udělat, že dětem už od narození je obkládána lepka, prostě svazována lepka, aby se jako to kranium protáhlo, tak jsou tam jako, jako jasný příznaky, co je co. Takže lze rozeznat, kdy to bylo uděláno uměle a kdy je to prostě přirozená vlastnost toho organismu. Pojďme dál. Takhle A se Achnaton nechal spodobnit. V podstatě je to socha, kterou můžete vidět v káherském egyptském muzeu. A když se budeme ptát, řekněme, na mytologický příběh, tak jak je to zaznamenáno v těch textech, aniž by do toho kecali, řekněme, novodobí historičtí interpreti oficiálního proudu, tak podle mytologie byl nástupcem bohů, kteří přišli na zemi v době Teb Zepy. Teb -Zepi je první čas, to je to období kolem 11 500 před naším letopočtem. Je to to období, kdy vlastně znovu jako povstal říše egyptská, dá se říct. A vlastně všechno začalo na novo, protože to bylo, jak jsem říkal, po velký potopě. I dnes lidé stále věří, že tento faraon ve skutečnosti pocházel z hvězd. A jinými slovy, že měl božský, nebo spíše mimozemský původ, což on dokumentuje i v pak v následujících slajdech. Ukážu čím. A takhle ta socha vypadá, jako, jak se řekne, s, přímo, přímo hleď. Měl jsem možnost v tom muzeu několikrát bejt a když jsem tam byl naposled 2011, tak jsem si velký sochy stoupnul a řekněme, kdybychom to vzali v lidských měřítkách, tak socha je v nadživotní velikosti. Kdybychom připustili to, co samotní staří egyptěné jako tak nějak se nám snaží naznačit, že když vládly bohové, tak to nám vládli obři. A je to na některých i na stěnách reliefech a freskách vidět, že lidi jsou menší než vládnoucí třída, než faraoni. Samozřejmě egyptologové se to snaží vykládat tím, že to je jako, jako zdůraznění jako svrchovanosti a nadřenozenosti. Což by se dalo tak interpretovat. Ale když se vrátíme do Sumeru, na chvilku, tak si tam všimněte, že na těch ukazoval jsem nějaký obrázky, tak ti Anunakyové taky byli vůči lidem větší. A ve skutečnosti já jsem to i říkal, že Anonakijové byli oproti lidem obři. Jo, to znamená, tam to nebylo o vyjádření, jako my jsme velký prostě protože jsme ty důležitý, ale my jsme velký protože jsme velký. Tak stejně tak vnímám Achnatona, že můj pocit je ten, že ta socha vyjadřuje skutečnou velikost, protože ta socha sama o sobě je vyjádřením určitého naturelu, naturalismu. Jak samotní egyptologové říkají, že oproti jiným sochám je právě výjimečná tím, že je jako takzvaně jako naturalistická, jako že oni i egyptologové říkají, on se snažil vyjádřit to, jaký doopravdy je, a že si, nesna, jako že si nechtěl jako přidávat nic navíc. že se nesnažil z, být zobrazen jako nějak idealisticky, ideálně. Aby se zalíbil. Ale že prostě chtěl, aby ho ukázalo vy takový, jaký je. Tak pokud to berem v tomto měřítku, tak bych řekl, že ta socha prostě je taky jako v měřítku jedna A v ten moment to zase vracím zpátky k tomu, když uh, jsme se tam bavili o té kostře nebo těch o tom hrobu 55, pak by to úplně nesedělo, protože no, oni našli e, hrobku nějakého asi faraona a ta kostra je, řekněme, takzvaně v průměru lidském, byť ta má protáženou lepku. Ale řekl bych, že ten tadyhle mistr, Ach, na, to, na tom s tou protažení té lebky bylo jako mnohem dál. Což vám ukážu na následujícím obrázku. Až k tomu dojdu, tak já to udělám takhle. Tohle je rodinné foto. A rodinné foto s nefertity, kterou jsem viděl tady, hle. A na, stej, na tomhle slajdu. Jak už zaznělo, on měl za manželku Nefertity a samozřejmě, jak jsem říkal, protáhla lepka, tak i jeho žena měla protáhlou lepku. A schovávala ji pod tohle úžasnou parádou, to, to, říká se tomu koruna, ale doví, co to bylo za technické zařízení. No prostě měla takovou parádu, a, takže tady je to rodinný foto a v tom rodinném foto můžete vidět, že tadyhle je Achnaton, ten se dívejš, jeho žena Nefertity, no a na klidně mají děti. Na děti mají protáhlé lepky a všichni dohromady mají tak zvadně jako prapodivně pokroucený, jako když byste to vzali jako v lidském měřítku, pokroucený těla. Protáhlý, hubený, převislý břicho, široký, bo, široký boky, hubený pás, široký ramena, hubený ruce. Takže i tímhle jsou výjimeční. Achnaton, když nastoupil na trůn, tak si zvolil za své nové působiště nové hlavní město. A to město pomenoval Amarna. Nacházelo se daleko v poušti, nebo v oblasti, kde je dneska je poušť. To znamená, nebylo to přímo u Nilu, tak jak bylo zvykem v té době. A tohle místo se stalo uctíváním boha Atona, jediného boha Atona. Stalo se taky místem, kde samozřejmě jakože hlavní město, takže hlavní administrativní budovy a veškerá ta infrastruktura se přesunula prostě do nově zbudovaného města. Ten monoteismus, který on zavedl, tak vycházel z jeho prohlášení nebo jeho myšlenky, že existuje jediný bůh, můj otec, s kterým může kdykoliv komunikovat, ať už ve dne nebo v noci. Jsou zprávy, dochovali se zprávy, kde je řečeno, že každý večer za ním přicházely bytosti z hvězd nebo z nebe a konzultovali s ním, jak jako řídit ten stát egyptský. A že k němu přistávalo jistý disk, z, které, z kterého vycházely ty bytosti. Takže asi mimozemštěni. V každém případě, Uh, když bylo zavedeno onen, no, ten monoteismus, tak současně bylo nařízeno odstranit veškeré ikonografii tehdejšího uh, náboženství egyptského, který vlastně tomu předcházelo. Uh, Achnaton prohlašoval, že je přímým potomkem boha Atona. To znamená, že jakože on vychází jakože přímo z jeho rodové linie. Což samozřejmě vytváří otázku, kdo tím Atonem byl. Jestli to je jenom ten sluneční kotouč Aton, ke kterému on se vztahoval, dávám mu tady obětiny, to slunce, to fyzické slunce, protože každé ráno vychází slunce, které dává život v jeho zemi, a nebo jestli to je nějaký, jako řekněme, metafyzický prvek, to znamená, že jde o, řekněme, duchovní slunce, spirituální esenci, energii, ten boží princip, který vlastně prostupuje celý tenhle ten vesmír. A nebo jestli tím oním atonem je všemohoucí Bůh v podobě jiné mimozemské bytosti, která je natolik technologicky zdatná, že by to dokázala, že by dokázala prostě přestavit egyptskou říši lusknutím prstu nebo jí srovnat se ze zemí cokoliv si představíte. Jo, to znamená, že dejme tomu jde o fyzickou nebo metafyzickou bytost, která, řekněme, je ohraničná a jenom nebydlí na planetě Zemi a chodí svého, navštěvovat svého syna. Proto on se odkazuje na to, že Achnaton je potom přímým potomkem Atona. Takže si můžete vybrat. Co je jako takovým specifickým prvkem jeho vlády, krom toho, že zavedl monoteismus, založil nový hlavní město, bylo, že ukončil veškerá válečná tažení, nebo je výrazně omezil, až prostě ukončil. To znamená, ta zahraniční politika se velice proměnila, řekněme, v míru mil, velmi míromilovnou strategii. Tohle je ilustrační obrázek, nikoli přímo s Achnatonem, No, a jedním z takových počinů je samozřejmě, že jak jsem říkal, měl děti a jeho následovníkem poté, co na zemřel, ať už v 60 letech nebo po mnoha více letech, nebo odletěl zpátky na svou domovskou planetu, taky nahradil jeho syn kterého známe pod jménem Tuchtan Amon. Ale on se původně jmenoval Tutankhamun Aton. A kouzlo těchto z těch dvou men je, že samozřejmě, my to píšeme dohromady, ale ono to jsou složeniny slov, je to složnost několika slov. A samozřejmě se všimněte, že Aton, takže to je to ten Bůh, kterého uctíval jeho otec, nebože že vztahoval se k Bohu Atonovi, tomu jedinému Bohu Atonovi. Ale následně se přejmenoval zase na Tutamch Amona, což byl bůh, který předcházel v rámci toho více skupy, více ne, politeistického náboženství, které bylo předcházel tomu monoteistickému, tak byl právě Amon. Takže Tutanch a Ton, později Amon, v podstatě nastoupil na trůn s tím, že pozvolná se jako ten systém egyptský zase vracel tě do těch původních kolejí, kdy bylo postupně jako, bylo opuštěno město, město, Amarna, vrátil se zpátky k Nilu, bylo postupně jako odmazáváno veškeré zprávy o tom, že existovalo nějaké monoteistické náboženství, bylo odmazáváno to, že stesáváno ze všech nápisů, že existoval nějaký Achnaton. Prostě zahlazení stop. A to je v podstatě to všechno, co jsem k tomu chtěl schrnout. Ten člověk, nebo ta bytost, která je jako spojená s tím jménem Achnaton, tak z nějakého důvodu mě prostě fascinuje. Musím říct, že je něčím výjimečný, možná tím, že byl takový trošku rebel, své doby Revoluc, no, revolucionář, ne, to bych netvrdil, spíše evolucionář, najednou prostě přišel někdo, kdo řekl, helejte se, nebudeme prostě modlařit, uctívat tisíce bohů, o jejich historii toho moc nevíme a tehdy to samozřejmě byly bohové v tom smyslu, že to byly, řekněme, v tom mytologickém kontextu jako reálné bytosti, které vládly Egyptu dávno, dávno, možná ještě před potopou. A on přišel s tím, že zavádí jako jednoduchý náboženství, že zavádí to prostě víru, v podstatě v to, ten zdroj všeho, všeho míra a že on je napojený na tenhle ten zdroj a že jako v podstatě z něho i vychází. V podstatě spoustu věcí jako to vypadá, jako že chtěl zjednodušit, zprůhlednit, učinit jasnějším. Jenže je to takový, jako že přišel v nesprávný čas a nebyl pochopen a tudíž věci byly vráceny zpátky do původních kolejí. Aspoň z podstatné části, aspoň jak je uvádí některé prameny. Takže to je takový jako exkurs do zvláštní historie někoho, kdo je výjimečný už tím vzhledem, už tím svým přístupem, už těma svýma konexema, který nezastírá, protože prohlašuje, že prostě má spojení na ty bohy, že se s nimi fyzicky setkává, že jsou dokonce v některých zdrojích uváděno, že prostě co si přistávalo nad jeho palácem, nebo se tam zjevovalo. No a Snad ještě dodám jednu zajímavou zkušenost a historku ze Zahy Havasem, který byl před lety tady v Praze a přednášel na Filozofické fakultě, kde měl přesně tuhle fotografii nebo podobnou fotografii tady toho Tutankhamona, Tutankhatona, A současně tam měl i fotografii mumie Tutankhamona obojí mělo ten typický protažený, tu typickou protaženou lebku. Promítalo to před celým sálem, kde se dělo, odhaduju, tak kolem 50-60 lidí. A nikomu to nepřišlo divný. Navíc ještě mám pocit, že něco vykládalo o tom, že tato rekonstrukce provede jako tý tváře, to je samozřejmě CGI, udělána. Takže to prováděli francouzi a že to udělali příliš francouzské, jako ženské. Takže to zadali někomu jinému. A ten někdo jiný bylo, řekněme, více v povkusu a zahyhavá se, protože ho učinil více té tmavší pleti. Nicméně pak už opomněl to, že i ta lepka podle CT skinu měla prostě jako to kranium protažený. Takže jsem říkal, tak jako ukazuje nám tady mimozemštěna, ale mimozemšťan, jako o tom, že to je mimozemštěn, tak o tom mluvit nebude. Prostě ukázal, nemluvil to, nekomentoval to. <laughs> Docela jsem se u toho bavil. Takže to je jenom taková jako třešnička na dortu. Jinak jako vždycky připomínám, nebo nabízím knížky z našeho e-shopu, kde můžete studovat i něco o historii, a protože jsem tu zmiňoval Tutankhamona, tak určitě Tutankhamonovo-Monovo tajemství. Pak tajemství egyptských pyramid, zakázaná egyptologie, tu jsem kdysi dávno četl, dávno, dávno četl a líbilo se. Pak samozřejmě od Hanky Blochové, Pyramidy a Obřik, to se týká hlavně, hlavně pyramid v České republice. Nicméně, úvodní kapitola nebo jedna z úvodních kapitol se týká vůbec jako toho, co Hanka a tady s tím Jaroslavem Růžičkou zjistili jako vůbec o fungování nebo chápání pyramid z hlediska globálního konceptu a myslím, že tam je dokonce vysvětleno, jakým způsobem by se dalo datovat věci, které řekněme, pro, takový ten problém, že můžete datovat jenom biologické věci, to znamená věci, které jsou živočišního původu pomocí uhlíku C14. A mám pocit, že Hanka tam vysvětluje, že by se daly datovat i ty kameny, nejenom geologicky, ale jako i technologicky, jako že existuje technologie, která dokáže určit stáří kamene, kdy byl opracován. Ale že se tato technika, jako tato ten princip praxi neužívá, protože tímto měřením by se dalo zjistit, že některé věci jsou mnohem starší, než je oficiální doktrína a to ním nemůžeme potřebovat. No jinak samozřejmě ztracené technologie stavitelů pyramid Christopher Dunn, protože Christopher je opravdu, řekněme, jak se říká, muž na slovo vzatý, co se týče opracování kamenů, o tom jsem tady mluvil už několikrát. Opět připomínám Stevena Greera a naši úžasnou knižku Mimozemšťané, na které se stále intenzivně pracuje. Postupujeme dále po malých kručstvích, ale jak se říká pomalu, ale jistě. Stále můžete objednávat. Jinak děkuji vám dneska za pozornost a zítra se budu zase těšit na shledanou, na viděnou. Pokud se vám dnešní vysílání líbilo, dejte palec nahoru, je, případně pokud jste tady poprvé, tak dejte odebírat, pokud chcete podpořit naše vysílání, tak bude moc rádi za příspěvek na transparentní účet. 50 korun jako trvazy, ale i je úplně značka ideál. Takže vám moc děkuji za pozornost a přeji krásný den.